Město Ústí nad Orlicí se v sobotu 16. dubna podruhé připojilo ke třetímu ročníku celonárodní dobrovolnické akce Ukliďme Česko. Úklid města začal již ve středu a pokračoval do pátku. V těchto dnech uklízeli žáci kolem svých škol v Kerharticích, Hilvátech a na Dukle. Hlavním úklidovým dnem byla sobota 16. dubna, kdy se uklízelo v Kerharticích, na Oldřichovicích, v okolí cyklostezek, u Hřbitova a na dalších místech. Do úklidu se zapojilo 9 pracovníků městského úřadu, 24 dobrovolníků a 7 zaměstnanců městské společnosti Tepvoz. Všichni se doslova vrhli na vytipovaná místa a dvě multikáry a auto s přívěsem se nezastavili při odvážení odpadu do 13 hodin. Stejně jako v loni se také letos podařilo najít mnoho odhozených kuriozit, jako například zánovní sáně, kompletní toaleta, sedačka z osobního vlaku, nádrž automobilu, desítky pneumatik z osobních, ale i nákladních aut a několik zánovních bod, včetně ponožek. Výsledek sobotního úklidu je 15 naplněných nákladních aut, které ve sběrném dvoře naplnili 1,5 kontejneru o odhadované váze cca 13 tun. Tím se nám podařilo překonat úspěšný loňský ročník. Vypadá to, že ještě pár let a nezbude v Ústí už žádná významnější černá skládka.